Ještě se to rozsvítilo. Píčko, naliju si pitíčko. Jasný, už se natáčí v klidu. Máme zdržovat začátek videa aspoň. Přesně, udělej si tam nějaký úvod. Úvod? Čau lidi, hrajem Vovko. To by mohlo stačit, ne? Nevím, co měl za úvod, nemám lahvičky. Tak jo, tak já se taky naštvu, teď si dám nějaký divný pokřík a teď to prostě napěhnu. Vytáhni SM, kde jsem další za kolku baku. Vytáhnu se ještě. No dobře, dávám rovnou blok, ale ne. Mám stůn, nekonečný paladinský, já jsem skoro přišel. No na to, že to jsou jen tak první dva jako máňové, tak... Jsme skončili nahrávání. Můžeme mít ten dunk vedle, jako tohle je prostě nejvyšší level, co můžeme, no, tak trošku bude přesílený. Jako bose, nevím, jestli dáme tady ten Houndmaster, ne, to je... A, zkusíme. Takže můžu, jo? Jo. Tak jo, no, tak beru. Tu nebudu. Ah, ty do mě se zhru prý. Kde je co, jo, tamhle vybil. A healnul ho, potvara, healuje. Tam neběží pro další, no. Oh my god. To není pěkný, to není pěkný. Nemám blok ještě hlavně. Tak jeden mrtvej. Blok mám nemá. Ready, blokuju. Nemá. Mám ho. A ten priest tam co dělá, ten mám stůl. No healuje, jde na mě. No, kde ho máš tady, kde byla, pojď na mě prýste. No mám attacking me, ale stojí tam a nic nedělá, tyhle to mě kásky. Si tohle, dám si všechno, ježiš, tam si shield wall. Vzal jsi mu za roh, koliko to je. A už mu zalej tam už posyp po třetí za roh. To je už je u mě, už je můj. Kretem. Jo, heal to víš, jo, se teď zrovna nevím. Pane, jo už. Já se zase zvyknul, jsem to nehrál půl roku. Jo, a to si to hrál, ale trošku něco jinakšího. Lepší. Hezky zase zabil palicej. Ale. No ale dobrý, tohle zatím dáváme, když to je takhle. Můžu se nažrat, jestli chceš. Jo. Hlavičky na intelekt jsou ti asi k prdu stejně, co? Nejspíš jo. Tak jo, můžu dalšího, ten bude jeden, to vypadá. Jo. Galant. Nebo jak je mi galantní. Co to jako... Jo, to by stůnilo, já se říkám si tady za zvuk. Ty krízy, to je divný. Proto taky můžu fightit, tak to je rychlej snou třeba, že jo. Jo, mě, že nedával mě damage, co, vytáhnu ty dva, ne? Jo. No co vej, hodně tam chodí další. Já vím, on tam ten cast něco. To je zase prýs, no. Já vím, ale už mě stunul, dobře, no, tak nemám threat bacha. Já nic nedělám zatím, no. Ale to zabíhat, abych něco mohl. Dám si blok, jdu za roh.
A už tam něco dal, dobrý. A to tam už nevím. Co to je? To nehýlme. To hýlme. Okej. Blok mi skončil. Jo. Nic nebude, žádný stun. Teda žádný stun, keď jsem žádný. Já můžu zase stopit na obyčejnou ránou, jo, hustý. Takže co, teď tu hyenu, až sem přijde? Jo. Ty s páničkem Beastmaster. Beastmastera jsem neviděl, viděl jsem jenom hyenu. Když poslouchal jsi, jo, asasina. Jo, chvilku jo. Hele, paníček, už jde do mě střílí, svině, dobře, já tu za roh. Aha, okej. Okay. 40 mi to asi úplně nevadí, ale... A, chvilku jo. Blok. To je ten Houndmaster, to budeme mrtvý, jak se vidím. Budeme, no. A tak to dělá. Já bych chtěl, já to jenom chci nechat, jestli chcípne s páníčkem, nechcípne, dobře. V případě můžem prostě zabít. Jako nemám ještě shield wall cooldown, ale jinak v pohodě. Ale tady toho Galanta rovno, to je tady. Toho před náma rovně, ne? Před náma nebo za rohem, to jak chceš. No, nevím, na tohle nemám dosah, no. Vyber jednoho, jednoho sem a natáhnil jsem. Tahám, doufám. Já doufám, že nepůjde jich moc, no. No, takže za minutu trny. To až potom, zvlášť. Jo, jednoho ještě v pohodě, když jde jeden zvlášť, tak to je úplně šumák. Na ty hyeny to pak potřeba mít trny. Co to na sebe bude kravinu, bude to nič taken in krize. Bere. Až mi za chvíli novej spell, co až tohle dojdem. 32 jsou ty dva, jsme říkali. Jo, no nemá ani jeden z nich tam mám. Za tři bary, hej, když uděláme ty tři bary, tak jsem, když jsme nějaké bossy nedali, tak se odportím a zase přeletím. Jo, jo, přesně. Tak je mám takže nám to nějak pomohlo teda, jo, ale... No, tak může ten revenge ze sedm. Je, viděj. Pojď zdrhej, zdrhej. Jsou tady všichni zabukovaný v tom dungu, to je hezké rodině. Ale to... To je nedobrý můj. A jo, to je 35, tak OK. Šel blok. Hlavičky na healování máš nějaký? Jo, mám. 8 těch čtvercových a 13 těch malých, chceš něco? No, spíš... Případně 9 těch kombinovaných. Spíš to ti dám tyhle ty velký, jo, ty nevím, víc ty než nevím, já. No. Já mám tam ty, mám 4 malý, ještě tam ty nějaký další, tak to mám dost. Tam je toho, co chodí, nebo tady uprostřed? To je to uprostřed, no. Jo, můžu? Jo, zase vytáhni se, nevím. Já se pokusím, ale nevím, kudy poběží, když to střelím odsud, no.
docela rovně. To zase ty uprostřed, druhý, nebo? Jo, nebo tam to, co tam schodí, tak no. To je ty dva. Mě střelil, to není fér. To bude třech, možná? Jo, to bude třech. No, to je hodilo z nich, to tak ale ten dám bude dávat. Možná výdeš si to. A možná jo, když to vidíš. Jsem musel, ale. Ej, no. Teď mám stone, dej to. No právě, to v klidu. To nechci dávat shield wall, ale... Potřebujeme hlavně pak na, na bossy, já to bych musel dát. Všichni jiné zase. Jede to firmé. Snad no. Moc jako firma cooldown 2 minuty, takže ono. Počkáme v nejhorší. Takže co na Hotmastera, nebo tam je to ještě naproti, že jo, asi tam chodí, toho odtáhnu. Macha, ať nejde na tebe. Tak ale dobře, příště na kolas. No já vím, ale... To to neběhně do toho, že takhle táhnu, ne, no. To já vyskočil, mám ho, ne. No to jo, já jsem chtěl toho druhýho. No. No ne. Tak jako je. To je možná pro tebe spíš, ale jako za gold pitch, jako damage by bylo dost lepší, statava už jako ne, no. Záleží, no, možná. Tak co, vytáhnu tady za rohem ještě o jednoho? A to nemusíme, to je fakt pokračování, že jo. No tak já vím, ale no, nebo jak chceš, ale no. To, tak. Spíš ty další strany tam stojí ještě jeden. No tak toho taky, no. Kalan. Prostřed náměstíčka, ať má radu. Ne, já si nechám tu moji, protože mám v damage, aby to vycházejí úplně stejně. Já mám bohem víc money. Okay. Tak, před bossem velký rebuff. Okej, ty varinka. Rebuff, buff. Jako jo, no, bose tam vidím Houndmaster Loxley, nejhorší boss celý, paní Manu, no, možná celý hry, co. Kolik má těch psů tam u sebe, jenom tři? Je takhle, první zaměření, pozabět mu hyeny. Chceme fokusnout hyeny, jo, je to tak? Fokusnout hyeny, ale když by tam ty už by se neměly resnout, že jo, takže. Já mu dám lepku, ať vím.
Jo, takže že se mu neresnou, až půjdeme znova dům, když tak, když nás zabije, OK. Takhle, jako plán je teda určitě první shield block, protože tomu naběhne znova cooldown do té doby, jo. Pokud nás nezabije fakt jako ultra rychle. Jestli to pak nepůjde, tak klidně prostě fear, pak nějaký shield wall, last stance, prostě něco, aby jsme to vykuchali co nejvíc, jo. Akorát zkus, ať nejdou první na tebe, nějak jako na tebe. Hele, když na mě půjdou, tak já se na ně nahodím ty ruty instantní, tady tři hyeny rutnou nejhorší od sebe. A kolik jich tam vlastně je celkem, on jich tam tak víc není, ne? Tam jsou jenom tři. No ale většinou jich bylo chodilo víc, ale to je jedno, to můžem klidně, jako já jsem ready. Takže co, on tam prostě naběhne, čekaj, kde je boss tady. Tak já to zkusím tanknout, no. Release the hounds, ne, proč jde na tebe, nech toho. Dobrý den, no. To já jsem třeba jenom mohl vzít, aby tě nezačal mydlit. Nějak to jenom beru, no. Ale já umírám rychle, ale to umírám. Tohle je kurva damage, jo. Okej, tam. Ajajajaj. Astens, tohle heal. Lid, ale nevím teda jako, no, mám znovu blok, blokuju, au. Dostal jsem od něčeho jako velkou kritiku. Ale nevím, jestli zabijem ani jednu hyenu, ty já jsem to tady nechtělej. A, jedna. Já moc jsem tady pokus tohle. Nevím, s tím, no, hličku ještě jednu a... Imuní na stůl, jasně. Hello. Sadí, chvíli, že je to má. Snažím se, ale... Kástím, že tu jednu aspoň. Revenge. Level up, mám plnou manu, můžem. Pojď, healuj. Já mu mít level up taky, když ho zabijem, ale jako až za zabití. Teď už to je fajn. To je dobrá plná mana, tyjo. A nejlepší boss prostě na poprvé, pojď ty svině. Snad teda, ještě může nás zabít. No, lepší, když mám ráno, tak... Já ho mátím paličkou, když to... Já mu dám stun, no tak nic, no. A mu aspoň damage. Misu revenge, ty už prostě po nevím kolikátý. Že mu můžu dát nějaký reduce, jo. A ty hyeny mě zase krásně generovaly rage, jsem měl pořád plný, možná až moh. Tak už do kačka, už to řezám. Či nějaký talent na ně si dáme. Budu vykrát talent, nechtím ti umřem. A pohodě, neumřu. Dávám znovu blok, když tak. Jo, je tam stavka pro mě, wow, je. Yeah. Tak cover to zabere, to mě nezajímá. Ale když pohledá, ještě půlka ani mě zbyla. Jo, jako damage mají tyhle prostě překurveně silný. Ale to je podle mě damage od něj, no. Takhle chvilku, takže... To já si musím taky vybrat, tato, já ho mám vybraný, ale... Já ne. Já na tomhle mám pár ten... Ne, velký pomůžeš vybrat. Spell Reflect nechci, aby to dával na tebe a... Nebo zatím časem budu muset. Jako asi půjdu do té kryty. Možná, no, až mu to ani tak nevím, no. Jo, ty jsi mi to poslal, aha, čekej, increase asi... Jako stun, jako, budu mít ten bounce, no, až časem. Bash se dával občas medvědovi taky, jakože se... Nedával, já do medvěda už jsem hodně dlouho nešel. No ne, dneska, ne na tomhle serveru, ale my jsme to hráli dřív, tak se dával občas, no. Na nějaký castery se to hodilo, ale jako, asi talent kvůli tomu asi nemá cenu, no. A v charge, no. Mně přijde tak jako zatím jako zbytečný tady, no, to je prostě PVčko. Charge na PVčko není úplně asi potřeba, no, hlavně když jsi ještě k tomu healer na půl damage. Takže bych šel asi do kryty a s tím, že pak udělám jako, že pak udělám z toho další, že jo. To je jako asi jo. Což za krytu combo pointy, to se budou hodit pak na Ferox bite. Určitě, jakmile budeš mít bite, tak v pohodě. Tak je tam kryta, můžem. Můžem něco u něj v místnosti ještě, tam minimálně kytičku tam vidím. Posilem. No, to já ji tam sice vidím, ale jakože na mapě, ale nevidím ji tady. To je tadyhle v rohu. Life root na ten ještě nemám, 150. 150 skill ještě nevedu teda. Jsem si říkal root, to je super, to bude earth root. Life root. Tak jo, můžu jo? Čekaj, ne, vydrž. Já vyzkouším damage. No, zase skoro stejný.
Můžu? Jo. Jsem dělal ještě rage totiž z Blood Rage, tak jak to bylo. Kdybych se došel v rotech, jo. Jako lákal mě to dojít si jako připadej. No jako... A on ten dům není snad dlouhej, ne? Nebo je? Nepamatuji, ten graveyard byl krátký, jestli tenhle nevím. Jak chceš, hele? Jo, já si tam zajdu. Já třeba zkuji aspoň, že si tam je tam... Okay, ale tak ne, protože neporti, ještě jednoho toho já mám taky. Já mám level skoro, tak já si můžu taky skočit. Ať to dám, aspoň dáme na stejno. O, oh, ježiš, oni tady jsou za rohem hned. Tak nás zabijou, opojem prospěli. Dodge miss, super, to je fakt jako... Kdybych měl aspoň ten batej fair, že bys to tam bych mlátit. Mě boží, že když mám bloka dám i stun, tak už nemůžu že ho blokovat. Ups. OK. Talent, Hearthstone. Vím, že se nám tím nějak nerezetne Dunk, ale neměl by, že jo? To nevím, to nevím, když hráme znova. Přesně, já mám master bez levelu v Fruser prostě, ale já ani nevím, jestli mám nějaký zajímavý spely. No nic, bude krásný video aspoň. Takový malej odskok prostě bokem z Dungu. Aspoň opravím to všechno, prodám. Prodám všechno. You feel rested, Very rested. Hej, tak když tak na rested mám na další level, až mi chybí 3 bary, tak mám zase 3/4 level prostě rested. Jak jsi to udělal? Já jsem celou dobu taky ve městě prostě a nemám to. Strašný. Heroic Strike, Battle Shout. Jo, novej Shout a Berserker Rage. Super Berserker Rage, to je strašně potřeba, tyjo. A to musíš nový rank executu. Prostě moje postava umí líp odpočívat. Prostě jsem to no, tak vidím, no, je to jako hustý, no. Na tohle je, hele, Berserker Rage, Removing, Immunity, Fear, Sub. Jo, to je tohle, počkej, tak to potřebuju, to zase kecám. Ono se to dávat i z toho, i z defensive stanceu. A tohle nechci a... To bude mít automaticky. Je to Feroz Spiderevich. Nový Healing Touch, vidíš, nádhera. A Human Track, tak už můžu... Jo, teď už si vzpomínám, kam jsme dávali. Human Track. Tak teoreticky by mi z toho double skill. Tak nic, no. Sakra, musím nějak upravit. Musím jo, já jsem tam asi debil. Trošku tady. Já si skočím pro nějaký major, asi do aukce, ať mám prostě ten 110. skill. No. Je to zdržovačka trochu, ale řekni až poletíš, ať letíme pak nějak podobně. Jo. Jako už tam utíkám, no jako. Jo, tak já taky, dobře, jak na to babu, chvíli se udělám potom. Musíme na vzducholoď hezky a udělat jako video s průletem vzducholodí nad celým Mulgorem, Durotarem. No akorát teďka asi když natáčím, tak bych neměl minimalizovávat hru, protože by bylo vidět prd, co? No. Záleží jak to máš nastavení. To nevím, ale většinou se většinou, mě to občas šlo, občas se třeba jenom zaseknu ten, no, seknul obraz, jo. Ale... Mhm, to myslím, no. Jedno. Takže revič. 385% damage plus 162. Spíš co dáváš tím? Máš ten Ferocious taky? Nebo ten nepozdějc? Jo, máš oboje. Okay. Fajn. Jako nedává nic extra teda, jo? Jako nám napsaný za 5 combo pointů bude dávat pole nápisu 250. Tím, že může vzít dalších 30 energie pro další damage, takže prostě se to nějak přepočítá, že jo?
Jo, chápu, ale tak ono je spíš o to, že když, jak jsme to říkali, když máte jich poslední 200 hápek, tak nahazovat ani ryb prostě je blbost. No právě no, a já to mám právě dorazíš. Potřebuji právě na té instakáste, aby se to trošku vyplatilo, že jo. Právě. Jako na base ten ryb tam klidně hodíme, když já nevím, kolik vlastně dává ryb. Ryb dá na sami 271, jo, takže jako... No já vím, ale prostě ani těch 271 se nepotřebuješ, jo. Právě tady na té verzi ještě ten ryb není tak silný, že prostě třeba na těch novějších verzích tam je to dělané jako, že ten... Že tím, že dostanu na soupeře bleed, tak se mi zvedá o 30% damage právě od bytů, že jo, i od shredu. Mhm. Od dalších spellů, což tady jako ne, takže tady je otázka, jestli se ten ryb vlastně jako vyplatí. A že to tady to vlastně 12 vteřin. Což ty já tam na těch nových verzích tam, to je tak jako, že to tam mám taky třeba nevím, na 18 vteřin. A každý byte to prodlouží, co dám třeba na 30, že jo, má to zase prostě o to deal, no. A už, vlastně už na to nedávám další pointy, jenom prostě to pak spamuju byte, že jo, když to je single target, no. Vlastně. To pak prodlužuje, tak to je fajn. To zjistil jsem v tom v Shakesu, že docela jsem nedával vůbec žádný východy rosa, že to je úplně easy, minimálně prvních 5 pater. Východy rosa, většinou jsou potom co je východy rosa. To jsou ty z Game of Thrones postavy. Východy rosa mám 6.20, no tam jsem se řekl, bude to mák. Nebo hunter. No, teď toho jsem teď zabil mága, teď mám 7.20, teď přesně jsem ho kuchnul. Já teď, ne. Bylo mu vždycky 300 tisíc, to je jako vždycky. Když mu krytne, tak jsem na jednu ránu mrtvej, ale... No právě no, ale jako tak... Ale jinak stačil, jako ty předtím byli úplně útok, jako no. Na první pokus easy a tyhle byl první jako těžší a teď jsem ho dal na druhý pokus, no. A jsem to ale nějak moc zkoušel poslední dobou. Vlastně. Já jsem teď zabil ten stěnej svět, jsem spíš dával. No ten... Jedna mi duší lenství, jsem dneska dal asi dvě nebo tři podlaží. Tam já nemám právě co zabíjet, no. Padly mi z toho nový rukavičky. Jo, mám, teď se mi odemkla pyramida, hurá. Tam stávám 7 v 10, no. No já jsem ji neměl odemčenou už asi týden, takže. Tak, už jsem v foku. A další taky pak nemám, jako mám, si to chtěl se otevřít. A mám aspoň tu rytíře na 15, no. Aspoň. To. Já teď vylepšu na nějakou 16 asi, nebo co tam je, nevím, prostě hlavní budova ještě pár dní bude vylepšovat zas, no. Mám přeplněný sklady zas třikrát tolik, než mám mít. Extra zalogovaný Ogrimmar, ty wow. Ráně ne. Jo, jak jsem nebo nahoře spadl, jsem dolů. No nahoře tak... to trochu šlo, no. Když on zase někoho kikuje. Tak mě to vyšlo jak na nějakých, ty jo, nevím, kolik jsem to měl. Všetko klidně. To je 40 FPS. Ale teďka letí nějaká, ale to je vzducholi do toho druhýho, ta druhá by měla jít na stejno. Jo, už je tady, teď je tady Sunder City, leť přivítá. Bys měl stihnout v pohodě úplně, jsi za mnou hned. Pokud tam bude pořád stejně, jako dlouho, jak předtím, no to pro tebe. A jo, ale to je v pohodě, to přivítá. Fakt jako teď teprve prostě přistává, no takže pohoda. Teď zastavila a už jsem na ní. The Zeppelin to Undercity has just arrived. All board for Tristfoglades. Tristfoglades, nejsou Tristfo. Talent, co mám 32, 33, 34, no. Takže tím pádem ty dva talenty, co mi budou přebývat, až teď dodělám armor, tak pravděpodobně narvu... No, asi do toho reflektu, aby to šlo i na tebe, co? Reflect, kde máš reflect, ty ten je hrozně daleko. Ne. Na 40? Nebo není? Já bych řekl, že je dál, ale jako nevím. Nevím, tak se můžu pak podívat, aby ten byl na 60, no. Já bych čekal, že je 50 plus, ale jako nevím, no. Takhle jako ono to dělá, že to sníží šance, že mě vůbec trefí spell o 4%, ale jako... No, jako. Ale tam jsou lepší věci. Jako co? Disarm nemá cenu na bose. No. Klidně cooldown jako shot wall, to je o minutu, jako tak nech by se tam shot taky mohl klidně hodit. No já vím, on má ale prostě 5 minut cooldown. Jinak. Za mě mají one handky klidně damage, to je 10%, to je nádhera. No to jo, taky. To já nemůžu ještě, to je až o 35. To s tím tak počítám. Tak možná... Berinu od kladiva vejš, no, právě že nic. Tak jako Thunderclap by se taky jako mohl klidně hodit, jo.
Nevím, jako já bych buď dal Thunderclap, prostě na ten slow effect a damage celkovej, že jo. A jako prostě. Thunderclap bych dát moh, samozřejmě. Ten je fajn, anebo ten cooldown na Blood Shield Wall, ale je to taková nouzovka, no. Právě, že to je to, ten spell by se mi líbil víc reflect, akorát záleží, jestli budu mít na rozumném levelu, no. Prostě na reflect zjistí si ten level. Jasný, no. Jako insight taky prostě critical strike šanci o 15% mi danou na heroic strikeu a na cleavu, jako já to docela spamuju, když mám zrovna hodně rage, že jo, takže ono jako na jednu stranu proč ne, no. Taky by to byla nějaká varianta, akorát že cleave dává tak malý damage prostě. Můj žbloník. Proč pořád někoho kikuje? Co se mi tady zbyn kiktal? Tak to já před chvilkou tam nabral, ty já nevím kolik lidí. Ten flowing rus is racist. Jo, píšou něco, že nedržou pravidla, ale nevím, no. Ale já vlastně na ten vůbec nečtu, takže jak to on na tu novou záložku, že jo. Ula. Ignore Gilda, ten nejsou ani Gildberg, jeden mi to nezajímalo nějaká ne, no. Kámo, prostě tolik dobrých věcí, co ani když teď třeba mají v plánu, že zase teď ten klasik na ofiku, ty taky jde do nějaký ty finální fáze, pomalu. S raidama se vším, vlastně pak je na řadě TBCčkou šroudou. A stejně, ty by do toho aspoň naplácali ty v uvozovkách dobrý věci prostě z těch dalších novějších herzí, tak by to nevím, pomohlo. Nevím, mě tohle vyhovuje. No já bych tam udělal, to, to jsou drobné úpravy, ale jako tady potěšej, no. Prostě systém jako prostě přeházený spely, prostě u Satorita speciálně, když budu brát jako teď druida zrovna. Tak prostě prohodil bych jako rip a bite. Protože prostě je to nesmyslně udělaný. Jasný, no. Jo, jako... Talenty bych nechal si, že bych udělal prostě volný přepínání mezi specializacemi. Prostě neřešil bych to nějaký dual talenty za 1000 goldů, bych vůbec neřešil. Jo, finder na raidy a prostě také to bych měl pár drobností, prostě co přidá. Ale prostě já to vidím i na tom TVCčku, prostě tam jako kdybys, když se chce kombinovat, prostě, no, do tebe. Tam to probíhá. No. Že já bych, že se vždycky chtěl jsem chtěl kombinovat nějakou postavu, co má nejvíc takovou možností. Ale jdu. A, oni mě zpomalují, svině, nechte mě. A tam stojí nějaký kámoš 80 tady. To je jedno, prostě lezu do dungu dlabat. Zadech štít, mlátěj mě stejně do něj. Tak není to rezetlý. Není. Tady. Jo, já se ještě tady budu se trošku překombinovat ty... Tady spely. Barech. Takže chvilku mi to ještě dejí. Já si zatím jako když tak zabiju, to je jedno. Tady někdo. No tamhle, Galantiden. To bych možná mohl, no ale... Takže najedu jenom tady ten jeden. No, to je jedno, radši počkám, ať neblázním, kdyby pak doběh pro ty zbylý. A pak řekni. Aspoň kliknu šek se na mobilu zatím. No, asi může. Ber ho. Dáme jeden. Kde jsem to šel? Zkusíme, kolik mu dáme rage za 60 energie. Třeba by to je dvojnásobný damage zhruba než u Shredu, no. Ne, já jsem na něj mysnul ten spell z luku.
ještě 80 bez kryty. Tam je to chlapí než můj revenge, to. Revenge bez kryty 300 padl. Oh, první finisher s bajtem. Kids get out, dobře, jak se tady měnilo tohle, co v to má být settings, že jo? A v tomhle chatu má být, je nějaký... Announcementy z guildy se dávají kde doprčit. To tady nevidím. Kde se to nastavovalo, ty jsi mi tam minule říkal. Co? V tom chatu, když chci, aby se mi tam nezobrazovali pitomý zprávy o tom, že někdo někoho kliknul z guildy a bylo to v té druhé. To se mi tam ukazuje. Máš taky, to nejde vypnout. A já bych musel kouknout nastavení. Myslím, kde je tady guild announce, mám totiž vyplý normálně, tak žlutý achievement announce tím pádem, jestli to jsou jako achievementy nebo... To nejsou. Právě, to nedává smysl. To je guild announce, by to měly ty mávočky žlutý, no, dobře. Právě, ale ty jsou zelený a tohle jsou žlutý, nevím, no. O nic, tak. Ale to jen to. Ještě tak lívnou guildu, no. Nebo tam napíšu něco rusky, to je jedno. Klidně guildu Leon, ale je to úplně jedno. Je, no. O, oh, 550, dobře. Dva kryta. Jo. Kdyby to bylo normální, tak je to hodně hezdy. To je kryta, tak je takový. Mám stun. Mám stun spokojené. Takže máš stun. Hering za 7, co je to pěkný. Dodge. Ale vám teď akorát tím battle shoutem zvyšuju attack power o 85, no, prej, takže... Levo, bacha, nejde z obou stran hlavně, jo. To nevím, že tam je nějaká druhá strana, a už jít, já jsem ve stunu, no, úžasný blok. Já mám hlavně to HP. Toho debila byla první s dílem, co? Já jo, už ani nevím. Já jsem chtěla ten revit, ale jsou ti to tady ještě na tomhle zrovna se vznačí. A vám šel dvůr. Pětkrát blbost. Že co, doleva rovnou? Že to je perínka head first tag nějaká blbost. Let's make ten klávič. A to je slepá ulička, že jo, tohle doleva. Jo. Je plíčko si vem. Je tam kytička nějaká, prostě. Musíš takhle vem kytičku z rohličky. Já se doplním ano mezi tím. Okay. First aid, úžasný. Mighty Iron Hammer, Wild Steel Bloom, proč ne, ale musím mě bude k prdu. A jinak můžeš brát dál. A ready na insta stu. No, budu no, stunuté instantně. Minimálně dva běžej, nevím, jestli se nepřidá i ten třetí, což je Alfar Bowl, dobrý. Ale žež on dává mana burn lol. A nějaký shield, tebe to nehodilo, nebo co to bylo. A Renew. Blok, ale nevím, jestli k něčemu bude. Stávám firebally, od toho tak vidí ho. Strašná blbost, já mám prostě silence, ale začne kastit instantně ten druhý spell. Meč není hází rejnů, protože to je prýc. To je krásný zbytek důmku. Zase fireball za 100. Asi ani tohle. Ale...
se najíst nebo ne, nemám, aha. Můžu rovnou? Můžeš. Takhle fakt to je v pohodě, když ho končím s podomou, nebo nepřidám ten finální. Dva nebo tři půjdou zase, no, nevím. Ne, dál, musím, dál, musím. Hede, neutoč teď chvilku, please, jo. Já si zkusit bajt za pět kompo pointů. A zkusím, počkám se na energii ještě, aby to stálo víc. 35. Ne mezi tím. 2300, no, taky něco moc jako, no. Ale Chaplin, čau, víste, jak se máš. To je pěkný armor. Ten blok, co na sebe nahodí s tím armorem, co na sebe nahodí, já bym klasický prýspy to mají, že prostě já rečím, když ty bleedy, šuclem blbej, tak já mu to všechno odstraním, že jo? Jo. Za němu ani nebudu blokovat, protože to na sebe už stejně měl před tím. Tak ty zaroh, divinery. Tak jako přede mnou normálně. Jo, no. Ale jakože vytáhně jsem. No samozřejmě farbou, si vykrásti nechci. Se zaběhl můj rent, tyjo, to ne. Jo, něco dál. Ty dva tamhle, nebo monky, nebo vlavo ještě co? No ve třech, o. Tak healer toho plak zabije. Dva healeři, dobře. No, veselý, no, mis. Ty absurdy. To byl double heal, to je nepříjemný. Ne, no. Já musím vysazat na manu jedině, nebo nevím. Jo, jo. A já mu dám, tomu dám. Jako... Tomu dám normálně, to je dobrý, to je dobrý. Oni mají jenom renew, ale my super. Ale se tady nejdou trny. Není rama. Mám blok. Řad absurd. Já vím. Jsem to, který ho řežu zrovna. Přestaň není nahrávat. Tohle je zrovna. Plátku ren, to by to byla nová verze, tak já prosím nastupuji. Blídej. Tohle to nejsou fakt. Co mi nelíbí, tohle ty damage, které nemám na kočku. Které tam pořád dělají s tou guildou prostě a to vylívnout asi. Já asi taky. Ukáž, kde je guilda. Nebo napiš kick me. Guilda, kde jsem. Jako jestli to je příkaz, tak jo, psát jim to nemá cenu, já nevím, kde jsem. Chápu, jsem pryč. A jenom se dožeru, protože nemám sám nemám. Jo, dožeru, jenom hledám, kde jsem, tadyhle. Whatever, tyhle rybu si třeba dám.
jinak jsem ready, no. Ještě 40 rage mám pořád, můžu na ně aspoň. Tam zase ty zleva asi, nebo rovně. Rovně budou lepší, přeberu rovně. Za 91 přes obsol, že jsem u kompresor, ale to jsem rupeč. Pomalení byla. To ty trny mi pak ještě až budeš mít chvíli. Rovnou další nebo? Budu se doplnit. Ale jako klidně ber, když tam je nepůjdou. No spíš tam jsou minimálně dva nebo tři, takže jenom kvůli tomu nějaké to je. Vidím dva určitě, s tím, že jedno je prístet, to je Monk. Monk nedělá nic, že jo? Monk je takový ten kung fu monk. Mlátí a nic neumí, tak. No můžeš. No, jsou tam tři, no. No, necháme tady, ne, už nebo... Nemá, sorry, to není zera, má to. Au. No, přesně, ať tam nekázi. No, kázi do mě? No, jako, já mu to dal takový jeb prostě. Ale čekaj, já mu to dělám. Já jsem si last stance, ale... Ale hodu troška dorazit. Ne, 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 krásně. Jako on kvůli ti dávají občas kruty. Já nevím, že jo. Jo, bojí. Jsem si dělal. Vonka full heal a nejsem připravený, já znám kočku, kdo zkus na půl. Dává, teď to vidíš teď prostě, on občas udělá nějaký video, oh fuck, co to bylo? Hapka. Jo, došel Last Dance, ne, dobrý, já jsem si říkal, že ke mně zády dá mi takový damage, tyjo. Ale zase bez money, mám poslední no, oni dávají nějaký jako windfary, nebo něco prostě nevím, takovýho mě přijde, nevím. Kombo, no, to je smíšené umění, prostě tři údery a kop. No, no, to musím říct. Tak řekni. Na zbytka se můžu dojíst možná, ať mám plný hápka. Chybí, pořádně chybí nekles. Ti chybí? Na hrdelník. Jo, to já mám, mě chybí trinkety a relík mě chybí. Můžu? A to Bart, jo. Jo, prýsta s nějakým druhým, nevím čím jsem vzal, asi magem, co? Fireball na barbar mi asi nevadí. Já bych to něco neudělal, určitě, protože já bych dokonce nevadlej. Watch, miss, tyjo, to je prostě, nemůžu stopovat ani po co mít. Jo. No tak. Co je? No tak jako jednou pro mě jde ten blbej prý. Zase, hodně. Change touch. Ale není tam půjdu. Jako pokud tak není naprogramovaný, a i když mám thread, tak aby něco takového dělal. Ale tak já jsem méně nahazl. Jel full bleed. Lol, jdeme bobům revenge, ten dá perry, druhý dá miss, tyhle, to je prostě...
Taková dobrá rybička, ty jo. Zní jako, že ti tam hrajou piráti. Jo jo. Ale hraje na přeskáčku všechno. Mám jít? Jo. Jo, takže ty zprávo beru. Ten Monk tam je, až s Divinerem stanu nářez zase. Řadu za rok, že asi. Lidi. Tam vidím, kdo tam je. Já si říkám, že jsem to radši neměl dělat, protože teď vidím, kdo tam je. Vůbec je tracking, nebo o čem mluvíš? Tady jsem si dal track humanoidi. Tak je vidělám opět. Dezol tracking, makočka má tracking tady nebo? Má tracking na, jenom na konal lidi. Aha, ale zase nevím. Jsem měl 32 teď. Jo, takže co ty robí před náma? Můžu? Jo jo. Tahám zpátky. Ať si tam mečka s tím fireball třeba dělá výkonně za mě. A ty první to pustnu asi mage, co? A já se zapnutím motel. Krita, okej. Já nemůžu střílet tady, že ty, takže koně, to je si... To se stará verze combo points, se nepřepínají, takže... Si to okolo začnu. Tam mám dva kolo. No, jasně. To už drží. Myšlím, koho mám vzít, jinak je to... Ups, trošku krytlo. No. Hele, tam nekles, 5 stamina, 4 strength, to beru s dovolením. Jo, já mám. Jsem stěžoval, že nemám, tak... Já jsem super, já jsem pět, takže pohoda. Tak jo, to teď, co tam je? Zahrám. Tak já zase někoho náhodně beru, no. Ty už jste sedl na žitečku. No, sedni. Manga. Monka S. No, jestli bych se tu ten Monk dává větší, kde bych pak dopadl se do další. To bych jo, můžeš klidně dál. Ok, když to říkáš. Tam jsou tři. A mě nevadí. Jo. Chaplain, Monk a Monk. To je největší sranda na tom. Sranda na tom, kolik se tam každý to svádí na tanka. Pokud toho nebereš moc, nebo nepoužiješ všechny skory, co smog. To je dobrý healer, prejíště. Jo, tak. Jo, no. Když toho nebereš moc, jako prostě, když tam stojí tři u sebe, tak nemám výběr, no. A ale jakože občas se to, tam se jich bere víc, no, jako na schvál, to nebere. No, to ty plošňáky, tak velký občas. Tak, jako, tam se tam tři jsou v pohodě, ale právě někdo jich bere ještě, jako, dostý razně. Jo, tak ono, kdyby taky jsme dva, že jo, kdyby nás bylo pět, tak je ta situace trošku jinde, kdyby ty lidi mě dali rozumně. A jo, tak jsme tam dneska taky jako trošku potroli jednoho tanka, že jo, prostě to fakt hejt úplně za všechno, to je prostě bereš bosse, ty prostě healer nemá ještě ani manu, že bereš jich moc, healer nestíhá, healová. Jo. No jo, úžasný, chudák tank. A on takový, ale tak to já jsem to docela akorát, takhle máme blbý DPS a všichni prostě ty tři DPS, ale buď ticho, neumíš tankovat, prostě my máme dobrý DPS a prostě všechno. Dobrý, tady je Diviner, Monk, a něco chodí okolo, tak pojď. A neznám něco chodí okolo, to je nová klása. Má jen rozkázký debil. Ale na první chvíli, ať to tě asi tolik netrápí. Jo, netrápí.
boli, mě trápí trošku. Ale... na velmi asi. Ještě, že mi nemůže dát mana bomb, když mám kočku. To je nějaký verzi mocha, ale ne? Má osm, že to není nic. Nejen tak na klasiku, ale na TVCčku. Teď tam je zakází a prosím, to nesebereme. TVCčko si nejsem jistý, ale mi tam to taky vpravené, že to tady vždycky byl counterplay naproti Breeze formu. Pojď, naproti se mu nestih. No, to je jedno. Ale trny došlo, dochází za 20 vteřin pak. To si stihnal. Tak jo, tak já tam prostě naletím, no. Co nevím, no, jo, tady je nějak moc, ale tak tohle bych mohl potěl. Jsem tam spadnul z nějakého schodu. Kastí do mě farbol. Dobře, no, tak. Myslím. No, nespalí to vůbec nic. No. Máš tam ledr. Zelený. Můžem dál. Ne, počkej, teď počkám na toho, co prochází, protože by šli čtyři jinak, to je zbytečný. Jenom ti dělal hlaviček. Pak nebudu mít hlavičku už na hápka. Fialovo od tebe, 27 hápek se. Fialových hlaviček mám asi 9 ještě, co doplňovou vole. Ne, já jsem jako na boost. Jo, tohle, no to mám jenom jednu na sobě, jinak nemám možný v inventáři, nebo se potřeba ty artruty právě. A jsem chybky, protože to zbírat tady. Ale klidně hlavičky na oboje mi klidně hoď, jako. Jako klidně, no. Kde jsou? Na manu, a koukám, jestli ještě něco ti nemám dávat z těch věcí, ale asi jako ne, no, nebo nevím. Díky. Takže co ty další dva šašky, Diviner? Asi. Šípem do hlavy, pojď. Insta mrtvej. Mana burn. Ten vinský zákusek nějaký. Koláček. Jak vyšla knížka na quest, jo. Ber. Kde? Bez no, tadyhle. Vidím několik. Jsem si vybral jednu z nich, no. Tadyhle je nějaká, která se dá přečíst prostě na stole. A ty to má 15 stránek, tak to nečtu. Mě zjímá, jestli tohle někdo nikdy v životě vůbec čet v tom WoWku, tyjo. No nevím. Můžu další, teda? Jo, můžeš. Idiot. Jo, McWave Cloud hustý. No, vzácný oděv. Jo, tady nic není nikde, že jo, žádná skrytá chodba nebo blbost, takže rovně. Ne, tady je bylo.
Dohaně. Cože? Je tam už vidím nějaké... Jo, myslíš bose, jo. Tak to já beru zleva třeba, jo. Jo. Waha. Ale... Já nemůžu proměnit. Na ten sal, šil, vole. Na to nechci nic nedělat. On mi zdrhá. Ten heal. Heal je docela dost. Že bude jasno. Tady je z ní ten čepkaj, co? Tak se tam bude hýbovat za to. No to samý vpravo, zase minimálně tři. Mong divin, jako mám mít rovnou? No. Nevím, chceš na tom spadnout. Na půlce a však ty lahvičky ready. Mejc drhá. Zabil druhýho, takže zbývá jeden. Fajn. Asi se do všeru, protože nemám. Jo, já si pochutám ten jejich storvinský zázračný zákusek, co to dělá. Ňam, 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 ňam. Tak jo, ty monky jo, můžu? Jo. Ale to jestli co dělá boss btv? No, no, že ho vidím. Co dělá zauzat? Že chodí tam mezi místnosti, já to že on takový na nový verzi zase dělá něco úplně jinýho. Ale tam mám podle pokázky pyroplasty nějaké dvě ohněmi plamenové do kolečka po místnosti. Pyroplasty říkáš. Já nevím co všechno, ale jestli to je on nebo to je nějaký jiný, nevím, podle mě to je tenhle, ale... Okej, že prostě nejdu tam nějakou ikáčko. Místo faro, pyroblast to bude kásy farboly, místo plamenometu udělal pejat a také explozy třeba bránky. Okay. Tak, už jenom on. Dávám si rybu. Ale to on 8000 HP. Jako. Záleží, no jako caster může být, no jako mám, není, že stopcasty není fungovat, nebudou respektive shield běž možná, jo, a stun určitě ne. Stun asi ne. Se možná hodím zpět sem, jak to mám po ruce, tyjo. No dobrý, no, jsem ready. Jo, okej. Okay. Že tam mám prostě naběhnout. Jo. Tak jo, zaspadit do tebe nejdřív. Ne, no, sakra, a to je to pálaky, tyjo. Je hrozně, když to trvalo, než no, protože tam nabíháš víc než já, tak jako... A je to takovou... Já do ní dal jeden hit a on prostě řeže radši do tebe, že jo? A já jsem do něj nic neříznul, ani já jsem tam stál... No ne, já taky ne. Čekal. Já jsem mu dal mise. No a můžu mu dávat...
Palím vlastně, aha, jsem mu nic máš. Jsem mu dal stůl, detonation, pryč. Pryč, pryč, pryč. Au, dobře, to se nestih. To je můj low. Já jsem nějaký mrt... Ne, to jsem tu byl, jo, já jsem nemohl krásně tu byl. Pory možná. Chácha, to je skvělický polymor, prostě chácha. Tak jako tak co, tak na druhý to dává polymor. Jo, máš tam klovo, to je vantku, nestavku nějakou, to je pro tebe stavka asi, jo. Co, to se mi dokonce i líbí jako na ten 15 inteligence, jako. To je lepší než to, co mám. Super, mám tady druhý klíč, jestli to předtím nesebral, tak tady ještě jeden, no. Sebral, tam byl předtím, byl pro tebe. Je tady něco, co máme dělat, zbídat něco z té knihovny pitomí nebo tak, protože jsem nenapsal ani achievement za hotový dunk, to máme ještě někam mít, nebo? Okay, ten klíč nejde zi, je busy prej. Jo, protože já jsem ho lutnul, jakoby, ale přitom už ho mám u sebe, no. To je to asi všechno. No ale ty tam neblik achievement. Pokud nebliknul už tehdy u Houndmastera teda. Čekej, dungeon. Do Meragan mám naposled. Dungeon, klasik. Možná tady jsou ty achievementy taky úplně. Tak možná tady neexistuje, nevím. Dungeon Centrate. Mind, Corvind, Resolve. Přemýšlím, jak to máme. Sparry, co máme? Ne, naposled byl do Meragan, no vlastně. A tak oni možná budou mít až achievement, když zlevejš všechny Scarlety, že jo? Ale Scarlet, jo, Scarlet Monastery je totiž achievement, ano. Chybí nám Stormwind, Stokat a Deadmind, s čím to asi bude. No, tak no. Jo, no, tak asi konec hold. Jo jo, takže já se odpartím zase do toho, nebo fun arrested. No, nechcem tady spíš zůstat na ten druhý dunk na zítra na ráno. Já sem dojdu ráno. Nebo druhej teda, ono jsou tyhle dva dungy, že jo, stejně. No, tak máme klíč, že jo, od jednoho dalšího. No, to je pravda. Tak tady můžeme zajít znova, ten tady mám zase za 3/4 levelu, že jo. Já nevím, jestli mám portit, ale tak kvůli respit, no. Já mám málo, už to všechno. No, no, okej, to je jedno, tak jo. Profi taktik, už to, když už to byli zlej, tak profi taktik. 32 tisíc jich půvám, kolik ty? Oh, 15 tisíc. No, ty myslíš jako zbývajících nebo jako... A jako aktuálně co mám? Já mám 15 000 teďka. No 32. To je ten dvojnásobek za restit, no. Tohle prodám. Tuhle stavku prodám, tam tu palice taky prodám, protože ty jsou špatný. Špatný. Vidíš, a ten quest se odezdá, ten je v Thunderbluffu, dokonce se můžeme odezdat. Ajajaj. Lol, teď mi zjíval přímo do rytmu tady. Mhm, taky, a to jsem umyslně. Pas. No, štít nějaký, jo. Dva štíty dokonce. Tady to místo toho procenta bylo třeba jsem 5%, jo. Ale spíš kdyby tam bylo něco jako rozumného, a ne jakože 4 síla a pak nějaký damage. A ten ale druhý jako má spirit, pro boha proč? A tak ten první beru, protože síla, no, ale... 5800 expo. No taky, no. Dobrý, něco vypíná video.